Na pokračování čteme knihu vnitřního prediktora SSSR Sad roste sám o etice profesionalismu v oblasti řízení, o plné funkci řízení na Rusy a v USA, o všeobecné krizi kapitalismu a marxismu, o teorii, praxi, problémech a perspektivách v uvozovkách konvergence a některých jiných jednotlivostech historicko-politického procesu. Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme knihu Sad roste sám a dostali jsme se právě minule až k bodu 3.2.1. Historické příklady realizace plné funkce řízení ve společnostech. Tak se do toho dáme a já vám ještě popřeji příjemný poslech a samozřejmě i skvělou koncentraci. Bod 3.2.1. Historické příklady realizace plné funkce řízení ve společnostech. Ve starém Egyptě stál v čele státního aparátu, tedy programově adaptivního modulu schématu řízení prediktor-korektor, který realizuje 5. až 7. etapu plné funkce řízení – faraon. První až čtvrtou etapu plné funkce řízení realizovali 2 paralelně fungující prediktory, 2 11členné skupiny v uvozovkách nejvyššího žréčestva, nebo spíš nejvyššího v uvozovkách žréčestva, kteří se nazývali hierofanté, což znamená ti, kteří znají osud, ti, kteří umí číst budoucnost. Jedna na severu, jedna ta skupina působila na severu a druhá na jihu země. Jestliže oba prediktory paralelně přišli ke vzájemně se vylučujícím výsledkům nebo ke vzájemně se vylučujícímu výsledku jedné věci, kterou řešili, tak bylo řídící rozhodnutí vypracováno na základě tandemového principu činnosti a následně bylo k uvedení do života postoupeno programově adaptivnímu modulu v závorce státnímu aparátu řízenému faraonem, který byl ve většině případů sám jedním z členů nejvyššího, opět v uvozovkách, žréčestva. Ještě k té tandemové činnosti, pokud se chcete dozvědět více, tak tandemový nebo polytandemový režim či princip činnosti je kolektivní psychologická praktika umožňující objevit a odstranit mnohé chyby osobnostní psychické činnosti podmíněné životu neadekvátním subjektivismem a to se dozvíte, více se k tomu dozvíte z prací vnitřního prediktora SSSR Mrtvá voda. Myslím, že je to jedna z příloh a rozhodně jsme ji četli, ale už je to delší dobu. A dále potom další informace najdete v díle Dialektika a ateismus, 2 neslučitelné podstaty. Obě ta díla jsou přeložena do češtiny, takže můžete zapátrat na webu Levanetu. A pokračujeme. Věštírna v Delfách, soudě podle orientace množství staveb z v uvozovkách doby kamenné, k Delfám svými předpověďmi a doporučeními pokrývala celou Evropu a kromě toho starověcí historici informují také o tom, že se k ní v uvozovkách za poradenskými službami obraceli i vládcové asijských států.
Byl to tedy nadnárodní a transcivilizační ve vztahu k regionálním civilizacím té epochy prediktor starověku, kterému následně pohlaváři biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha dokázali přebrat řízení v tomto regionu, nebo ho řízeně v uvozovkách uhasili, neboť byl od samého počátku vytvořen stejnou znacharskou korporací jako zbraň a fungoval pod jejich kontrolou v dřívějších historických etapách. V tibetské civilizaci pomlčka státu byla kultura odedávna postavena na lamaistické verzi buddhismu. Korporace lámů měla funkce prediktoru. Pod její kontrolou byl státní aparát, jehož práce se lámové bezprostředně účastnili. Ve specifice fungování tohoto systému samořízení se společnosti se odrazilo buddhistické učení o v uvozovkách karmě, podle kterého je budoucnost téměř jednoznačně podmíněna minulostí a proto jsou v současnosti možnosti změnit velmi omezeny. Všichni si musí nevyhnutelně odpracovat svoji minulou v uvozovkách karmu a přitom se musí neustále snažit, aby si neskazili ve stále plynoucí současnosti svou budoucí opět v uvozovkách karmu. A poznámka pod čarou k té tibetské civilizaci pomlčka státu. Od roku 1951 součást Čínské lidové republiky, tedy ta tibetská Tibet, ČLR tuto skutečnost hodnotí jako obnovení územní celistvosti Číny, která byla kdysi v minulosti porušena, a ti, kteří s tím nesouhlasí z různých důvodů, zase jako čínskou agresi, jako pohlcení nezávislého státu a utlačování původního obyvatelstva s jeho svébytnou kulturou ze strany Pekingu. Pokud budeme hovořit o parametrech svébytnosti této kultury, tak platnost nevolnického práva byla v Tibetu zrušena až po jeho začlenění do Čínské lidové republiky v roce 1959 po útěku Dalajlámy po neúspěšném protičínském povstání. A jdeme zpátky k základnímu textu. V životě předkřesťanské Rusy Volchvové, v závorce jedna z profesionálních korporací, pokud budeme používat terminologii současnosti, plnili funkci prediktoru ve schématu prediktor-korektor a knížecko-bojarská sociální skupina, v závorce další profesionální korporace, plnila funkci programově adaptivního modulu, i když státnost v současném chápání tohoto pojmu, v závorce s povinným a pečlivým dokumentováním činnosti a tím spíše systém rozdělení moci předkřesťanské Rusy neexistovaly. A pokud budeme analyzovat organizaci řízení v různých kulturách starověkého světa, tak pro většinu z nich je charakteristické rozdělení moci ve společnosti na žréčskou, v uvozovkách žréčskou, plnící funkci prediktoru ve schématu prediktor-korektor, a státní, která je přímo nebo zprostředkovaně podřízená žréčské moci a plní funkci programově adaptivního modulu. A teď poznámka k tomu programově adaptivnímu modulu. Pokud bychom byli přesní v použití slov, tak programově adaptivní modul by se měl nazývat výkonnou mocí, neboť je to právě on, kdo plní koncepci řízení, uvádí ji do života, a to, co se nyní nazývá výkonnou mocí, je jeho součástí a může se nazývat v uvozovkách organizační nebo administrativní mocí, v závorce. V souladu s posledně jmenovaným pojmem se také objevil pojem administrativní zdroj. Současná společnost však necítí nesvéprávnost používání těchto slov.
a jdeme zase zpátky. V našich dnech je termín v uvozovkách žréčská moc pro většinu lidí nesrozumitelný, neboť v jejich chápání světa má slovo žrec stejný kořen slova jako slovo žrát, to jest cpát si břicho bez jakékoliv míry ve způsobu pojídání, v kvalitě a kvantitě jídla. Ve skutečnosti je však slovo žrec složené slovo a jednu z jeho částí, jeho smyslový základ, tvoří slovo řeč. Pokud si připomeneme staré názvy písmen staroruské azbuky, tak písmeno ž charakterizovalo slovo žijete. R mělo název rci. Rci je tvar rozkazovacího způsobu analogický smyslu dnešního řekni. Z této analýzy smyslu strukturních komponent slova žrec je možné vyvodit, že sociální funkcí žréčstva bylo životařečení, to znamená mělo moc, v závorce, ve smyslu, že slova nesmí zůstat bez následků odpovídajících jejich smyslu, čili mělo moc v uvozovkách mluvit o tom, jak má žít společnost, jak má řešit problémy vznikající v jejím životě a co bude následovat, pokud bude žít jinak a tyto problémy řešit nebude. To je podstatou toho sociálního jevu, který je možné nazvat slovy žréčská moc. Pokud to vztáhneme na etapy plné funkce řízení, tak žréčská moc je svou řídící podstatou konceptuální mocí. To znamená, že právě ona musí objevovat faktory, které vyvolávají společenskou potřebu řízení, formovat generální i dílčí koncepce řízení ve vztahu ke společnosti a uvádět tyto koncepce do života společnosti a činnosti státního aparátu, pokud takový aparát existuje. To znamená, musí realizovat první čtyři etapy plné funkce řízení a fázi uvedení koncepce do života, která je součástí páté etapy. Jestliže to nedělá, přestane žréčstvo být žréčstvem automaticky, nezávisle na svých vědomostech, návycích, minulých úspěších a aktuálních nárocích na příslušné postavení ve společnosti a deklarování svého postavení. Naše dny jsou charakteristické tím, že nároků na žrečskou moc je mnoho a kromě toho samotná společnost ve svém chápání světa vyzdvihuje do hodnosti žrečstva ty či ony sociální skupiny nebo profesionální korporace, duchovenstvo tradičních konfesí, novináře a média jako celek, jež dokonce získala titul čtvrtá moc, umělce vědu jako odvětví činnosti. Přitom však nikdo, ani obyčejní lidé, ani novináři a ostatní zástupci médií, ani věda a především její společenské a humanitní vědy nedokáží říci nic podstatného o tom, na čem je založena žrečská moc, nebo jinak, jaké osobní kvality, osobnostní kvality jsou vyjádřeny v žrečské moci, v konceptuální moci. Já jsem to nejprve četla a i vždy v minulosti jako žréčská. Nevím proč, možná protože jsem poslouchala nějaká ruská videa a mám pocit, že tam ta výslovnost je dlouhá, ale teď jsem zjistila, že je to skutečně žrec, takže žréčská, nikoli žréčská, ale žréčská moc. Tak se omlouvám a teď už to budu číst krátce. V podstatě znamená tato nejasnost veřejného mínění v odpovědi na otázku, co ve své podstatě znamená žrečská moc a jaké osobnostní kvality jsou v ní vyjádřeny, že současné společnosti nemají konceptuální moc. Připomeneme, že moc, vlast, rusky vlast, volost,
Vůle, volja, mají v ruském jazyce jeden slovní kořen a že uplatňování vůle v psychice člověka vždy probíhá z úrovně vědomí a jedním z nástrojů vědomí je chápání světa. A teď poznámka překladatele. Volost je jednotka administrativně teritoriálního dělení v Rusku, Lotyšsku, Estonsku a některých dalších zemích. Ve skutečnosti se žrečská moc zakládá za prvé na zdokonalované a proto efektivní osobnostní poznávací a tvůrčí kultuře. A teď poznámka, o tom pojednává práce vnitřního prediktora SSSR Dialektika a ateismus, dvě neslučitelné podstaty. Za druhé, žrečská moc se zakládá na vůli. Vůle jako životní jev je schopnost individua podřídit sebe samotného a průběh událostí okolo sebe realizaci uvědomělé účelnosti. Za třetí, na uvědomění si božího záměru, v závorce v něčem může být i mylné, ale to není neštěstí, pokud platí bod první a čtvrtý. A první bod byl, že žrečská moc se zakládá na zdokonalované a proto efektivní osobnostní poznávací a tvůrčí kultuře a za čtvrté na upřímném přání vybudovat si život svůj vlastní, celé společnosti i lidstva v souladu se směřováním božího záměru. Za páté, to všechno musí být doprovázeno dostatečně širokým rozhledem, žádným povrchním vnímáním světa, abyste dokázali uvidět vnitřní podstatu věcí a procesů, nejen jejich vnější projevy. Pokud neplatí třetí a čtvrtý bod, to je uvědomění si božího záměru a čtyřka, že žrečská moc se zakládá také za čtvrté na upřímném přání vybudovat si život svůj vlastní celé společnosti i lidstva v souladu se směřováním božího záměru. Takže pokud neplatí třetí a čtvrtý bod, stává se ze žrečstva znacharstvo, které jedná pouze ve svém nebo něčím kořistnickém zájmu, přičemž si uchovává svou konceptuální samovládu, i když omezovanou egoismem. A tady je k tomu poznámka, egoisté jsou odsouzeni být otroky a umírat jako otroci. Pokud ve struktuře společnosti zaujímá postavení žrečstva, může si znacharstvo ponechat název žrečstvo, ale ve své činnosti již není orientováno na realizaci záměru, ale na své kořistnictví, čímž samo znehodnocuje slovo žrečstvo ve vztahu k sobě samému až ke slovu se stejným slovním kořenem – žrát. Pokud neplatí první bod, to je, že žrečská moc se zakládá na zdokonalované a proto efektivní osobnostní poznávací a tvůrčí kultuře, takže pokud tento bod neplatí, tak je možné stát se po přečtení kdečeho všeználkem, pomlčka teoretikem, takové A.I. Solženicin povýšeně nazýval vzdělanovštinou, jejímž představitelem byl i on sám, neboť prvním bodem se pochlubit nemohl stejně jako třetím ani čtvrtým. Pokud není vůle, tak se nevolník v institutech, v závorce orgánech, moci, může stát pouze technickým vykonavatelem vůle cizí.
Stejně tak jsou nároky na žrečské postavení ze strany novinářů, umělců ve své většině objektivně neodůvodněné. Žrečstvem nemůže být ani duchovenstvo tradičních konfesí, neboť když se proměnilo v profesionální korporaci komerčně provozující příslušný náboženský kult, tak se odcizilo životu i Bohu svými svatými písmy a tradičním výkladem života na základě těchto písem. Stejně tak nemůže být žrečstvem ani současná věda, neboť většina jejich představitelů jsou úzcí specialisté ve svých oborech a představitelé jejich v uvozovkách společenských a v uvozovkách humanitních věd sami nedokázali odhalit podstatu žrečské moci v životě společnosti a její projevy v dějinách jak celosvětových, tak i regionálních. Maximálně to někteří vědci a někteří umělci dokážou dotáhnout do postavení znacharů. Ani tajné služby se nedokázaly stát žrečstvem. Skutečnost, že právě oni jsou nejvíce informované o mnohých otázkách života společnosti a vědí to, co nevědí obyčejní lidé, není pro realizaci žrečské moci dostatečná. A poznámka k tomu, pokud by KGB byla konceptuálně zdatná, tak by se Sovětský svaz stal na začátku 80. let 20. století jedinou v uvozovkách velmocí a učitelem národů všech ostatních států v záležitostech vyřešení sociálních a jiných problémů. To se týká i postsovětské federální bezpečnostní služby. Při takovém chápání charakteru žrečské moci jako moci podmíněné uvědoměním si záměru s velkým Z a upřímným přáním budovat život v souladu se směřováním Božího záměru je biblický projekt zotročení lidstva projektem znacharským. Nějaká kultura poznání a tvorby tam byla, vůle byla, ale záměr se rozhodli nahradit vlastními výmysly a své vlastní výmysly v chápání lidí povznést do postavení záměru. Záměr vždy s velkým Z tady. Konceptuální moc tedy může být svým charakterem buď žrečskou nebo znacharskou, i když se přitom žrečstvo může dopouštět chyb a znacharstvo v důsledku svého omezeného chápání, aniž si uvědomuje, co dělá, může pracovat pro záměr. Přitom v sobě termín konceptuální moc zahrnuje dva smysly. Za prvé je to vlastní moc lidí, kteří jsou schopni vypracovat koncepci organizace života společnosti a zavést ji do reálného procesu veřejného samořízení se. Ještě jednou. Konceptuální moc zahrnuje dva smysly. Za prvé je to vlastní moc lidí, kteří jsou schopni vypracovat koncepci organizace života společnosti a zavést ji do reálného procesu veřejného samořízení se. Za druhé je to moc samotné koncepce nad společností, nepodmíněná osobnostmi těch či oněch lidí. A vždy je získání konceptuální nadvlády osobnostním aktem samovlády. Znacharská činnost se na rozdíl od žrečské projevuje směřováním k otrokářství. Dějiny znají různé otrokářské systémy. Nejprimitivnější mají zjevný donucovací charakter a rozezlívají otroky, což vede k tomu, že fungují špatně a navíc se tak tyto otrokářské systémy potom stávají nebezpečnými i pro samotné otrokáře. Ideálem otrokářství je uplatnění principu hlupáka má práce ráda
a hlupák je práci rád. Systém, ve kterém by si otroci neuvědomovali skutečnost, že jsou vlastně otroky. A pokud by si to i uvědomili, tak by tento stav věcí považovali za přirozený přírodní zákon a jejich chápání světa a zotročený a zkreslený tvůrčí potenciál by jim umožňovali smést systém obnovující otrokářství v návaznosti pokolení. Tento ideál realizuje biblická koncepce zotročení celého lidstva ve jménu Boha a také její světská verze marxismus. A ještě k tomu přidáme citát Goetheho, který je pod čarou: nejhorším otroctvím je nebýt svobodným a za svobodného se považovat. A jdeme zase zpátky. Pokud bychom hovořili o tom sociálním procesu, který byl realizován v dohledné historii pod konceptuální mocí biblického projektu a jeho pohlavárů, tak jde o proces přechodu od primitivismu k ideálu. Obojí v uvozovkách, otrokářství v tom smyslu, jak jsou tyto pojmy definovány výše. Potřeba řešit úkoly zavádění v uvozovkách ideálního otrokářství vede ke vzniku ještě jednoho specializovaného druhu moci, moci ideologické. Funkcí ideologické moci je obalit svým charakterem zotročující koncepci do takových ideologických forem, ve kterých by podle názoru lidí přinášela dobrodění a proto by pro ně byla přijatelnou, ve kterých by koncepce nevyvolala odmítání nebo dokonce cílený aktivní odpor při jejím zavádění do řídící praxe, vedoucí až ke vzniku a uvedení do života koncepce k ní alternativní. Až poté, kdy jsou všechny úkoly konceptuální a ideologické moci vyřešeny, až potom začíná fungovat systém v uvozovkách rozdělení moci. Tento systém rozdělení moci byl převzat ze starověkého Říma, kde vznikl v předkřesťanských dobách. Byl tenkrát základem programově adaptivního modulu Římské říše, podřízené Římské znacharské korporaci. Řím měl stejně jako Egypt svůj prediktor – augury, kteří se v průběhu své existence stali držiteli sibylských knih. S přechodem k vyznávání historicky reálného křesťanství jako státního náboženství Římské říše odešla místní znacharská korporace do historického zapomnění a programově adaptivní modul vytvořený v Římské říši na základě principu v uvozovkách rozdělení moci se začal obnovovat až v novověku v procesu vytváření buržoázně liberálního zřízení v evropských státech a v USA. Výsledkem je, že ve společnosti žijící pod nadvládou ideologie buržoázního liberalismu, která je tou ideologickou slupkou definovanou koncepcí globalizace, zákonodárná moc plodí zákony podle určité koncepce, přičemž je přesvědčená, že je ve své zákonodárné činnosti zcela svobodná a vyjadřuje tak ideály svobody a zájmy společenského rozvoje. Moc výkonná na základě zákonů realizuje demokracii ve svém státě a usiluje o zavedení demokracie v celém světě. Soudní moc stojí na stráži svobody a demokracie a celý systém rozdělení moci a ani obyvatelstvo, které je mu podřízeno, nic netuší o prvních pěti etapách plné funkce řízení a jejich realizaci v životě společnosti, jsou otroky koncepce zotročení lidstva ve jménu Boha na základě mafiánského monopolu na lichvu a řízení informačních toků, to jest rozvoje kultury,
prostřednictvím právní úpravy v uvozovkách o autorských právech a právech s nimi souvisejících, čehož je jedním z projevů i současná globální finančně-ekonomická krize. A teď se podíváme na poznámku k těm Sibylliným knihám. Sibyly byly v antické kultuře věštkyněmi, které ve stavu extáze věštily budoucnost, často neštěstí. Má se za to, že takzvané sibylské knihy byly sestaveny z věšteb kumské Sibyly a ve veřejném životě římského státu hrály významnou roli. Příběh o tom, jak se tyto knihy dostaly do Říma, je následující. Věštby byly zapsány na palmových listech a skládaly se z 9 knih. Podle informací od Dionýza z Halikarnasu, Sibyla přijela do Říma a nabídla králi Tarquiniovi Superbovi, aby si je od ní koupil za ohromnou částku, podle vara za 300 zlatých Filipů. A když odmítl, tak 3 z nich spálila. Potom mu nabídla odkoupit zbylých 6 knih za stejnou cenu a když opět odmítl, tak spálila další 3. Potom král na radu augurů koupil zbylé knihy za původní cenu. Je na tom pozoruhodné, že mince Filipy byly nazvány na počest krále, který žil 2 století po Tarquiniovi, což opět jenom potvrzuje věštecký dar Sibyly. Později se k těmto knihám připojily věštby Tiburské Sibyly a dalších Sibyl. Sibylské knihy přechovávalo zvláštní žrečské kolegium v Jupiterově chrámu na Kapitolském vrchu v kamenné schránce. Knihy hrály velkou roli v náboženském životě Římanů. Lidé se k ním obraceli o radu v kritických okamžicích politického i osobního života. V roce 83 před naším letopočtem knihy schořely, ale byly obnoveny za Augusta a Tiberia. Nově sepsaný text byl přezkoumán za císaře Augusta v roce 12. Obnovené knihy byly uloženy v Apolónově chrámu na Palatinském pahorku. V roce 405 již v křesťanské éře byly spáleny na příkaz Stylicha, vládce západořímské říše. Sovětský encyklopedický slovník 1987 informuje, že Tarquinius Superbus byl posledním králem starověkého Říma v letech 354 nebo 353 až 510 nebo 510 před naším letopočtem. To znamená, že sibylské knihy byly koupeny na příkaz augurů někdy ve druhé polovině 4. století před naším letopočtem. Tak to byly v uvozovkách sibylské knihy, jak se jim říká, a my se vrátíme zase zpátky k našemu čtení. V části 3.2 bylo v krátkosti vyloženo vše, co nevědí a nechápou naši v uvozovkách elitáři, snící o tom, jak v Rusku napodobí tu vysněnou v uvozovkách velkolepost USA. Bez toho však nelze pochopit, proč se Rusko nestane v uvozovkách Amerikou. Bod 3.3 nebo podkapitola 3.3 prediktor a programově adaptivní modul, specifika Rusy a specifika USA. Přestože jsou v názvu této části 3.3 Rus a USA uvedeny v souladu s chronologickým pořadím jejich vzniku, začneme s osvětlením problematiky vzájemných vztahů mezi prediktorem a programově adaptivním modulem v životě společností od USA.
bod 3.3.1 formování USA / restart biblického globálně politického projektu. Pokud se na to podíváme z přísně právního hlediska, tak dějiny USA začínají vyhlášením deklarace nezávislosti severoamerických kolonií na Velké Británii dne 4. července 1776. Potom se v průběhu jejich státního utváření k začátku 20. století hranice USA rozšířily o další země, které v minulosti kolonizovali Španělé, Holanďané, Francouzi a Rusové. Zdaleka ne ve všech případech však byly tyto územní přírůstky získány mírovou cestou. Ve výsledku se od začátku 20. století politická mapa kontinentu Severní Amerika nezměnila. Jestliže budeme hovořit o předhistorii USA, tak ji můžeme počítat od objevení Ameriky Kolumbem v roce 1492, což však bude kulturologicky nesprávné, neboť i když jsou USA v uvozovkách tavícím kotlem národů a prvků národních kultur, které si sebou přinesly, tak byly v konečném důsledku založeny na bázi dominance anglojazyčné větve kolonizace Ameriky Evropany. Proto je nutné z kulturologického hlediska předhistorii USA počítat od začátku uplatňování státní politiky kolonizace amerických zemí Británií. Wikipedie o předhistorii USA v tomto jejím pojetí informuje následovně. V letech 1585 a 1587 se Sir Walter Raleigh na příkaz anglické královny Alžběty I. dvakrát pokusil zřídit trvalé osídlení v Severní Americe. Průzkumná expedice dosáhla amerických břehů v roce 1584 a nazvala otevřené pobřeží Virginia. Anglicky Virginia znamená panenská. Na počest v uvozovkách panenské královny Alžběty I., která se nikdy neprovdala. Oba pokusy byly neúspěšné. První kolonie založená na ostrově Roanoke, nedaleko od pobřeží Virginie, se kvůli útokům indiánů a nedostatku zásob ocitla na pokraji záhuby. V dubnu 1587 ji evakuoval Sir Francis Drake. V červenci stejného roku byla na ostrov vysazena druhá expedice kolonizátorů, čítající 117 lidí. Plánovalo se, že na jaře roku 1588 do kolonie připlují lodě s vybavením a potravinami. Z různých důvodů se však tato zásobovací expedice zdržela téměř o rok a půl. Když potom na místo dorazila, tak všechny stavby kolonistů stály neporušené, ale s výjimkou ostatků jednoho člověka tam nebylo nalezeno ani stopy po nějakých lidech. Přesný osud kolonistů až do dneška nebyl odhalen. Na začátku 17. století se do věci vložil soukromý kapitál. V roce 1605 hned dvě akciové společnosti získaly od krále Jakuba I. Stuarta licence na založení kolonií ve Virginii. Je třeba mít na paměti, že v té době pojem Virginie označoval celé území severoamerického kontinentu. První ze společností Virginia Company of London získala práva na jižní a druhá Plymouth Company na severní část kontinentu. Nehledě na to, že oficiálně obě společnosti vyhlašovaly za svůj hlavní cíl šíření křesťanství, tak je licence, které získaly, opravňovaly hledat a těžit všemi způsoby zlato, stříbro a měď.
20. prosince 1606 byli kolonisté vypraveni na palubách tří lodí a po těžké téměř pětiměsíční plavbě, za které jich několik desítek zemřelo hladem a na nemoci, dorazili v květnu 1607 do Chesapeakeské zátoky. V průběhu následujícího měsíce vybudovali dřevěnou pevnost, kterou nazvali na počest krále Fort James. Později byla pevnost přejmenována na Jamestown a stala se první stálou britskou osadou v Americe. Oficiální historiografie USA považuje Jamestown za kolébku státu. Historie této osady a jejího lídra, kapitána Johna Smitha, je součástí mnoha seriózních výzkumných studií a uměleckých děl. Její umělecká zpracování zpravidla historii této osady a osudy jejich prvních průkopníků idealizují, například populární kreslený film Pocahontas. Ve skutečnosti byly první roky kolonie mimořádně těžké. Za hladové zimy na přelomu let 1609 až 1610 nezůstalo z 500 kolonistů naživu více než 60 lidí a podle některých svědectví se ti přeživší byli nuceni uchýlit kvůli své záchraně před hladem ke kanibalismu. V následujících letech, když otázka fyzického přežití nebyla tak ostrá, se dvěma nejzávažnějšími problémy staly napjaté vztahy s původním obyvatelstvem a ekonomická účelnost existence kolonie. K rozčarování akcionářů Virginia Company of London zlato ani stříbro kolonisté neobjevili a hlavním zbožím vyráběným na vývoz se stalo dřevo na stavbu lodí. Nehledě na to, že po tomto zboží byla v metropoli určitá poptávka, protože lesy v jejím okolí již byly vytěženy, zisk byl, stejně jako i z dalších pokusů, o hospodářskou činnost minimální. Situace se změnila v roce 1612, kdy se farmáři a majiteli půdy Johnu Rolfovi povedlo skřížit místní odrůdu tabáku pěstovanou Indiány s odrůdami přivezenými z Bermudských ostrovů. Získané hybridní odrůdy byly dobře přizpůsobeny virginskému klimatu a současně si získaly oblibu u anglických spotřebitelů. Kolonie tak získala zdroj spolehlivého příjmu a na dlouhé roky se tabák stal základem ekonomiky a vývozu Virginie. Slovní spojení virginský tabák, virginská směs, charakterizující kvalitu, jsou ve spojení s tabákovými výrobky používány dodnes. Za 5 let vývoz tabáku dosáhl 20 000 liber, za další rok byl zdvojnásoben a k roku 1629 dosáhl 500 000 liber. John Rolfe kolonii prokázal ještě jednu službu. V roce 1614 se mu povedlo dohodnout s místním indiánským náčelníkem mír. Mírová smlouva byla stvrzena sňatkem mezi Rolfem a dcerou náčelníka Pocahontas. V roce 1619 došlo ke dvěma událostem, které měly podstatný vliv na celou další historii USA. V tomto roce se guvernér George Yeardley rozhodl předat část moci House of Burgesses, čímž založil v Novém světě první volené zákonodárné shromáždění. První zasedání tohoto shromáždění se konalo 30. července 1619. Ve stejném roce kolonisté získali nevelkou skupinku Afričanů angolského původu a i když formálně nebyli otroky, ale měli dlouhodobé smlouvy bez práva na výpověď, tak je přijato
tuto událost považovat za počátek dějin otrokářství v Americe. V roce 1622 byla téměř čtvrtina obyvatel pobyta vzbouřenými Indiány. V roce 1624 byla zrušena licence společnosti Virginia Company of London, která zkrachovala a Virginie byla od té doby královskou kolonií. Guvernéra jmenoval král, avšak shromáždění kolonie si uchovalo značné pravomoci. Od té doby mířil vývoj severoamerických kolonií Velké Británie k bostonskému čajovému dýchánku v roce 1773 a jeho zákonitému důsledku, kterým byl právě stvrzený počátek historie USA dne 4. července 1776. A ta poslední věta, ta nebyla z Wikipedie, ale byly to už autoři. Poznámka. Bostonský čajový dýchánek, to byla protestní akce amerických kolonistů v odpověď na jednání britské vlády, při které byl v bostonském přístavu zničen náklad čaje náležející britské východoindické společnosti. Je to událost, která je v amerických dějinách považována za symbolickou a vlastně za začátek americké revoluce. Ale předhistorii a historii USA je možné analyzovat z různých úrovní a charakterizovat je z různých aspektů. Z úrovně velkého počtu jedinců, kteří nebyli spokojeni se svým životem ve starém světě, v uvozovkách starém světě, a přicházeli za lepším osudem do nového světa. Od samého počátku kolonizace Ameriky až do dnešních dnů. Dál z úrovně vládnoucích elit států, které hodnotily kolonizaci zámořských zemí a konkrétně Ameriky především jako zvyšování moci svých impérií. A dál z úrovně pohlavárů biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha. Jestliže první dvě úrovně jsou zachyceny v historické vědě, politologii a umění států obou kontinentů, tak vzhledem k tomu, že pro oficiální vědu a obyvatele biblický projekt zotročení lidstva a jeho pohlaváři jakoby neexistují, není pohled na dějiny USA z této úrovně veřejně známý, i když korporace pohlavárů tohoto projektu musí na tu věc svůj náhled mít. A pokud za prvé chápete podstatu biblického projektu, za druhé porovnáte s ním fakta z dějin lidstva, za třetí vyhodnotíte stav biblického projektu ke konci epochy křížových výprav, první 1096, poslední 8. 1270, tak mohou být závěrečné etapy předhistorie USA charakterizovány jednou větou – restart biblického projektu. Bod 3.3.1.1. Krize biblického projektu v epoše středověku. Biblický projekt se ve formách feudální organizace života společnosti pod ideologickou nadvládou katolicismu a v uvozovkách svaté inkvizice dostal ke konci epochy křížových výprav do slepé uličky. Region podřízený projektu nesahal za hranice Evropy a dokonce se začal zmenšovat. Vznikla muslimská civilizace, jejímž hlavním ekonomickým dogmatem byl zákaz lichvy, to znamená systémový princip biblického projektu, což učinilo problematickou expanzi projektu směrem na jihovýchod v pásu jižních okrajů eurázijského kontinentu. Navíc se severní Afrika, včetně Egypta a také Španělska, ocitla pod nadvládou muslimů. V důsledku toho se ze Středozemního moře stalo moře staletých,
nikdy nekončících válek a v mnohém tak přišlo o svoji roli dopravního systému. Ze Španělska se mohlo stát nástupiště dalších výbojů muslimů pro dobývání Evropy z jihozápadu. Další bod. Pokusy zlikvidovat muslimskou civilizaci díky křížovým výpravám do Palestiny v uvozovkách za osvobození Hospodinova hrobu od nevěřících ke konci 13. století ztroskotaly a vedly nejen ke ztrátě snad obnovené kontroly nad Palestinou, ale později i ke ztrátám kontroly nad bývalou Byzancí, která se stala obětí jedné z křížových výprav a následně byla obsazena seldžuckými Turky vyznávajícími islám. Rus byla se svým obrovským územím sice zatažena do biblického projektu, ale díky v uvozovkách samostatnosti, autokefalitě, pravoslavných církví si uchovala některé možnosti samostatného řízení podle plné funkce a potom se na 200 let dostala z moci pohlavárů biblického projektu, neboť se ocitla pod nadvládou nenadále se objevivší zlaté hordy, což v konečném výsledku uchránilo základy své bytnosti Rusy a vytvořilo předpoklady pro její další šíření do oblastí, kam by se jinak do té doby mohla v podstatě bez překážek šířit moc pohlavárů biblického projektu. A teď si tady k tomu přečteme poznámky. Poznámka první se vztahuje k inkvizici. Ve 12. století se katolická církev střetla s nárůstem opozičních náboženských hnutí v západní Evropě a především s albigenskými v závorce Katary. Pro boj s nimi papež uložil biskupům povinnost vyhledávat a soudit v uvozovkách kacíře a potom je předávat k potrestání světské moci, v závorce v uvozovkách biskupská inkvizice. Tento postup byl zaznamenán v dekretech 2. 1139 a 3. 1212 Lateránského koncilu. V bulách papeže Luciuse 3. 1184 a Inocence 3. 1199. Poprvé byla tato ustanovení aplikována v průběhu albigenských válek 1209 až 1229. V roce 1220 je uznal německý císař Friedrich II., v roce 1226 francouzský král Ludvík VIII. Od 1220 až 1227 se nejvyšším trestem v uvozovkách zločinu proti víře v Německu a Itálii stalo upálení na hranici. Biskupská inkvizice se však ukázala jako málo efektivní. Biskupové byli závislí na světské moci a jejich podřízená území nebyla velká, což umožňovalo v uvozovkách kacíři, aby se lehce ukryl v sousední diecézi. Proto v roce 1231 Řehoř 9. problém kacířství přenesl do oblasti kanonického práva a ustavil pro jeho vyšetřování stálý církevní právní orgán – inkvizici. I když zpočátku byla inkvizice zaměřena proti Katarům a Valdenským, brzy se zaměřila i proti jiným v uvozovkách kacířským sektám, proti Beginům, Fraticelinům, spiritualistům a nakonec proti v uvozovkách čarodějníkům, čarodějkám a rouhačům. V roce 1231 byla inkvizice zavedena v Aragonii, v roce 1233 ve Francii, v roce 1235 ve střední a v roce 1237 v severní a jižní Itálii. K 15. století již inkvizice fungovala v celém katolickém světě, i když je třeba přiznat, že i protestanti, kteří se dostali spod nadvlády Říma,
pálili kacíře, čaroděje a čarodějnice, sice decentralizovaně, ale se stejnou urputností jako v uvozovkách otcové inkvizitoři, ale na to se tak nějak pozapomnělo. Poznámka k pravoslaví, k rozdělení historicky reálného křesťanství na katolicismus a pravoslaví docházelo v letech 1054 až 1204. No a teď poznámka poslední k těm zlatým hordám. Charakteristická je i skutečnost, že zakladatel mongolské říše, od které se později Zlatá horda oddělila, Čingis Chán, získal od evropských současníků přezdívku Bič boží, kterou vyjádřili svůj pocit, že Evropa žije nepravě a zaslouží si boží trest, neboť se protiví božímu záměru. Tak a vrátíme se zpátky. Bylo řečeno, že biblický projekt se dostal ke konci epochy křížových výprav do slepé uličky. Jednak tedy region podřízený projektu nesahal za hranice Evropy a dokonce se začal zmenšovat. K tomu jsme před chvílí četli podrobnosti. Další bod. Po vytvoření svaté říše římské v roce 962 a v průběhu realizace ideje s křížovými výpravami se římská kurie vytrhla z rukou, přestala být poslušná a začala si dělat nárok na žrečskou moc, aniž měla kvality nezbytné pro uplatňování alespoň znacharské nadnárodní moci, což vedlo k tomu, že se stala špatně řiditelnou. Důsledkem bylo, že svatá inkvizice začala být pro pohlaváry projektu a jejich periferie nebezpečná, neboť jejich představitelé se zjevně lišili od v uvozovkách standardního příslušníka davu, věrného to dítka římskokatolické církve. Dále, jedním z důsledků neovladatelnosti kurie a svaté inkvizice se stal krach podsystému řádu templářů, když francouzský král Filip IV. Sličný a papež Klement V. v závorce v uvozovkách zajatý v Avignonu Filipem Sličným zorganizovali v roce 1307 celoevropskou likvidaci veřejně legálních struktur tohoto řádu, který realizoval nadnárodní řízení v rámci biblického projektu v Evropě a který začal pronikat i do muslimské Asie. Vzniklá krize řízení projektu byla cílevědomě řešena po dobu několika staletí. Během překonávání krize došlo k reformaci, v důsledku které v mnohých evropských státech katolicismus nahradil protestantismus. Protestantismus se ve svých různých odnožích proměnil v pseudonáboženskou slupku ideologie buržoázního liberalismu, ve své podstatě světskou, a ve výsledku vznikla a s uspokojením převládla nad životem společností, které provedly reformaci dříve, v uvozovkách syntetická idea, která může být vyjádřena následující formulací. Ctnost před Bohem je vyjádřena bohatstvím dosaženým ze zákonné činnosti, ze které následně vyplynulo, kdo je chudý, není ctnostný. Vše výše popsané vytvořilo předpoklady a položilo kulturologické základy pro restart biblického projektu, který byl později realizován na kontinentu Severní Ameriky. Vážení přátelé, tím jsme vyčerpali náš dnešní příděl času a budeme pokračovat v těchto velice zajímavých otázkách a jejich objasňování zítra.